Ne, víš, že tam má jenom křídla, ty máš jenom trupy. Ty dohodíš dál. Jo, to je vrtulka, pěkná. To je hodíš, ne? 40. Podle. Kulhavý, 40. Napište mi tam dvě maxa. Až prču. Já si dělám prču, doufám, to. No, je. Další. Já to mám hrozně tmavý. Už bolí ruka. A to nevadí, když to vyvírá. Ono to poleží, to se z boku. Tak ho tam dáš. Tam se nechám, to tam je pán. To je pán, to je nebezpečný. Dobrý. Tak 4, 3, 2, 1, start! Je pozor! Kde to mám toho po... Na 19. místě skončil pan Šrámek. Ještě nechci být tam mladýho. Děkuju za účast, tady máš pamětní list. Tady máš druhá. Tak. A jsme na 8. místě. Na 7. Tak, na 6. Netrénuješ. Na 7. Jsou SG, 4. místo. Nějakou.